já tá preparada pra fuder sua safada. Vem sentando na piroca, sua piranha safada. Takže čau lidi, vítám u nového videa ze hry Planet Crafter. Děkujeme za ohlasy u minulého videa z této hry. To už je skoro 200 zhlédnutí, je to opravdu neuvěřitelné. Budeme také rádi za like, za odběr. Snažíme se opravdu jako do toho dát všechno. A budu samozřejmě i rád za rady. V dnešním díle bych bych chtěl dělat nějaký průzkum, reachnout ten Blue Sky a uvidíme, jako možná stihneme ještě něco jiného. Takže asi se na to můžeme rovnou vrhnout. No, takže lidi, minule jsme skončili na prozkoumávání té lodi, ale tam budeme muset jít znovu ještě s baterkou. Samozřejmě teďka, když se kouknete, tak můžete vidět, že máme za chvilku 100 000 terraformace už za 175. Takže dneska bych možná chtěl zkusit dát těch 175 000 a uvidíme. A můžeme jít asi pomalu na to. Tak. Teď si asi vyrobím teda nějaký to jídlo si musím samozřejmě teda dát, že trošičku umírám. Dobrý, nemám, ale torčku se musím hnedka vzít, ať ani nezapomenu. Šel bych to tady trošku prozkoumat. Já fakt nemám žádný jídlo, není možný. No dobře. To je docela blbý. No to je jedno, to nejdem po cestě, když tak. Teďka se půjdu udělat nějaké ty kapsle a tím se vám to zbudeme tady timelapse. Teď máme 100 000 terraformace, je to tady? Takže lidi. Co je to tady? Co by mohlo stačit? Tady si dám vodu. Tady nechám kobalt. Tak. Torčku mám. Já si myslím, že asi můžeme vyrazit. Byli jsme zatím na tamté straně. Tam. Takže teďka bych šel možná tam. Nebo sem. Budeme se tady tudy. Tak, můžeme vyrazit. Nějaké samozřejmě. Jsme prostě jako zbaveni. Doufám, že naplno. Jo, a ještě jednou mám opravdu jako velké dík, že za té ohlasy u minulého videa z Planet Crafteru, kde jsem já hrál a Martin mluvil, jako 200 zhlédnutí. To je jako neuvěřitelný. To je fakt jako neuvěřitelný. A moc vám za to děkujeme. Za tyto ohlasy. Prostě jsme se ani jako nepředstavovali. Jsme se ani jako vlastně nepředstavovali, že by to mohlo být až takhle dobrý, že by se vám to mohlo až tak líbit. A lidi, právě teď jsme našli nějakou věc. No, tady jsou nějaké krátery. Nějaké prostě divné krátery. Nějaké věci a tamhle je nějaké těleso. No, uvidíme. Doufám, že to zkontroluji. Doufám, že to dneska prozkoumáme všechno. Tak. Trošku se tady změnila barva podle země. A tady je už nějaká čestka. No, doufám, že tam bude jídlo docela, už bych ho potřeboval. Yes. Ok, tohle vezmu, tohle taky. Tohle to můžu natěžit, když tak, nebo až budu se vracet. A tady je nějaká věc. Počkat, musím si dát oxygen tank. Tak. Tady je další česka. Jak to vidím, takže by se mi asi můžu jestli tam je. Ok, další den ten. Super, se hodí. Beru tohle. Tak a teďka jak se dostanu do toho tělesa. No když takhle vyskáču nějak. Jo, to asi by šlo. Jo. Tak, a jsem tady. Tady máme zase ten mikročip. Tady bych tam... Jo, T2 jde ten. OK. Tady máme... OK, tohle se bude určitě hodit.
No, co lidi vezmu. Jako tady je všechno docela důležité. Nebo co bych chtěl. Tohle, jako tady to, asi tohle můžu sehnat, jo, po cestě, když půjdu. No, když tak já se tady vrátím. Dávám střih, až se tady objevím. No, lidi, teďka mě napadlo, že jsme mohli jít tady. Tak ono na tohle. Tady je... Čekaj, musím si dát oxygen. No, lidi, tady je nějaká zlatá čestka. Tak, co to je? Iridium rod. No tak já vlastně odložím a potom se sem vrátím. Musím se pamatovat, že to je tady u toho, OK. Tak to jsem nečekal. Co je jako velmi zajímavé. A jako vypadá to, že bychom dneska mohli dát tu terraformaci. Je to docela rychle. A tam vidíme. No lidi, já už jsem teda u nás doma. Nebo doma, to je jedno. A já mám ty čipy, takže bych asi zkusil, no můžeme využít, tak co bude první? OK, speed, mining, to je dobrý. OK, nová část toho. OK. Aha. Takže počkat, tohle je... OK. Tak tohle je docela dobrý. To se mohlo hodit. Tady to je Destroy Item Place. Aha. OK, to je taky docela dobrý. No, jako já jsem spokojený zatím. Se tam samozřejmě vrátíme. Ty důležitý věci tady. Ty samozřejmě nenechám. Ty nedůležitý tady nechám. Tady jsem od minule, nevím, jestli jsem vám to v minulém díle ukazoval, ale máme tady dva megatuby. No. Možná, že bychom udělali tohle ještě. Nebo tohle. No to udělám, když tak potom, až se vrátím. Ale já budu potřebovat další. Ten, nevím, jestli to vystačí. Nemám to. Aspoň jednu. Teď to ještě chtělo. Jeden kobalt. Ale kde by mohl být nějaký tamhle, no. Jedině tam asi, no. Teďka půjdu. No, lidi. Tak, já už jsem zpátky tady u toho. Jsem koukal, že tamhle je taky čestka. To je zlatá česky jsem právě teďka. Tady to neprojdu. To nic. Tady je to zlatá čestka. Tak, tohle beru. No taky. To jsem teďka nepotřeboval moc. No. Ten super alloy, ten se bude hodit až později. Tak. Dám si. Tady to. A jdeme to prozkoumat dál. Přemýšlím, kam půjdu. Jestli půjdu rovně, nebo se půjdu tam. Tohle bych si možná nechal na příští díl. Uvidíme. Jak se to bude dneska vyvíjet. Tak. Jsem teda zpátky, to... Jaby tady, ono toho moc dobrýho nebylo, takže to je asi jedno. Já půjdu se kouknout sem. Jsou nějaké stužáry. Co to je? Ale tady také nějaký objekt. Koukám, že to tamhle pokračuje ještě dál. Takže to je asi být částí nějaký. Možná tamhle by něco mohlo být. A možná to nejde projít, ale nevím. Tak jdem se kouknout sem. Můžu to zničit? Můžu, škoda. To by možná byl dobrý materiál. Tohle nevím, jako... s tím dělat, možná to zkusím vylíst. Ale nevím, jestli to půjde. Ale jo, jde. Tak to je asi úplně zbytečný. Tak, to je jedno. Tak. Potom se budu muset pomalu vracet. Můžu to zničit? Nemůžu. Tady to je docela dobrý. Kajdlo. Ale nemám potřebu, tam mám ty dobrý. No ne tohle. OK. Tady jsme máme ten super alloy teda, no.
Budu tady. Jako mohl bych se už možná vrátit. No, pomalu. Máme času. Dost. Tak. A tady to můžu zničit. Tak, to se bude hodit. To je výborný. Takže jo, si kobalt nadělal se tady. Chip. Kobalt vyhazuju. Tak já chci vodu tady. To se vezmu si iridium. No, to asi teďka stačí. No ten. No nevím, jestli nebude chybět to aluminium. Teda magnézium, pardon. Tak jsem se dal nějaký to jídlo, to se asi bude hodit. Tady ještě se konec a nepokračuje dál. Ale vypadá to, že ne. Ale tady by mohl ještě rychle kouknout. OK. Tak tady to je velmi zajímavá věc. Nevím, co to vůbec je. Nemám vůbec už ani. A tohle je iridium, OK. Spawn iridia a tady to je jako nějaký ledovec. 500 000 NK tepla. Tak to si ještě dám. Asi poslední, tady nám musí někam spěchat. Tady vypadá taky nějakou cestu. Nedostanu se tady, nebyl to ten vstup, jak jsem se koukal, že jsem mohl jít ještě takhle. Já jsem se rozhodoval, protože možná to vypadá, že jo. No, lidi, uvidíme. Kam dojdem? Doufám, že do té doby neumřu. Ale to snad ne. No, jo, tady to znám. Tady to poznávám. Tam by měl mít někde doma. Mojí stanici. Mám okno. Ty kokos, tak tady se potom vrátit. Tamhle! On tam fakt je moje stanice. Tak to je dobrý. No. Tak. No, bude to možná vochlup. Uvidíme. A jako já bych to stihnul zase. No, doufám teda. No, to stihnu asi. To stihnu. Bude to ale vochlup. Takže dám ty věci, si odložím. Právě si to můžu někam položit. Si to dám. Tam tady kádle, jsem si tady. Mám 2 ty. A real lamp. OK. A cože satelit? To vůbec nevím, co teda je. Ale asi bych si možná mohl postavit nějaký drill. Bych. Takže se zapadají meteority, ano. Tak, kolik na to ještě moc? Ještě 9 titány, no, nemám ani jedno, takže ho jdem natěžit rychle. No, ale jako padá toho tady dost. Možná ten, no, možná i ten, možná by byl lepší. Vezmeme kobalty nějaký, no. Takže si bojím, že mi vypadne elektřina. No tak počkat, já si dojdu pro tam tu čestku. To je vlastně dobrý nápad, tam nebyly kobalty. No a jedno. No lidi, tak. No, tady dám asi timelapse. A už budu stavět potom, tak vám tady dám teďka timelapse. No lidi, ale vypadá to, že umřu. Nukleární reaktor. No lidi, tak. Teďka asi umřu, no. To už určitě umřu. Dobrý, jak jsem umřel. Tak. To je blbý.
Ale budu si muset postavit 6. A na sebe? Nejde. Je škoda. Tak to dám sem, no to je jedno. Tak. No, tak jsem to nepozbíral. Musím 2 na ten satelit. Třeba magnézium, doufám, že mám dobrý. Aluminium. Tohle? Ještě něco? Ne, dobrý. Tohle prej stačí. No, vypadá to začíná dobře. No, ale 2 titánia asi nejdu. Trošku bojím. No, tak ještě jedno titánium. Kdyby mohlo to být nějaký. Tamhle. Už ho vidím. Kde je ono? A jo, mělo by to být ono? Jo. To jsem ani nemusel že to byla asi meteoritu. Meteoritu stavím tak. Běžím. Nevím, jestli se sem úplně vejde. Ale jo. Vejde. Jo, a dobrý, vystačila mi energie, tak to je dobře. No lidi, já bych to viděl teďka tak. Že teďka pro něco nafarmit a těsně, než dostanu se k těm 75 000, tak se vám ozvu. Takže zatím se uvidíme pro, a to bude sekunda pro mě, to bude nějakou chvilku trvat. No, takže lidi, já, už když se můžete kouknout, tak už to bude každou chvilkou, ale jako když se koukneme už teďka na tu oblohu, tak už je jako fakt hodně modrá. Jo, takže tak. A já jsem tady teďka půjdu předělat ještě jeden rychlej drill. Udělal jsem tam 2 velký topení. A já teda rychle udělám ještě ten drill. Doufám, že mám aluminium tady. Jestli ne, tak ho neudělám. Takže tím pádem ho také neudělám. No, takže to je blbý docela. A tak to je jedno. Není to úplně blbý. Co to přežiju? No, tak se postavíme ještě jedno topení. Se tady teda začíná trošku vymykat kontrola. No, to je jedno. No ale pojďme se na to koupnout, to tabely. Jdeme. Už jenom fakt kousek. A je to tam. Clouds je další to. OK. A jede to docela rychle. Adventure Craft. Co to je? Craft New Advanced Tools. OK. Tak to uděláme možná ještě rychle. Ale musím dojít pro ty aluminia. Takže lidi, já se na chvilku zpátky. No, lidi, to je jedno. Vůbec jsem teďka třeba neumřel, ale nevadí. Počkej, to je fakt hodně rychlý, jakože mám už teďka 5 nebo skoro 7%. No, to je jedno, lidi, tak to uděláme v příštím díle. No, takže já si myslím, že pro tento díl by to mohlo být vše. Já se na vás budu těšit u dalšího videa. Jak se to hry, tak klidně u nějaké hry další s Martinem. A zatím čau.